Všichni víme, že světlo je viditelná část elektromagnetického spektra. Toto je valenční elektron, který se nachází ve valenční vrstvě. Omlouvám se, že vás zrušuji, ale mám vám tu pomoct s výukou chemie. Pojďte dál. Wow. Po teoretické stránce tu laboratoř máte vážně dobře zařízenou. A tomuto procesu se říká excitace. Co vy tady vůbec provádíte? Teoreticky vyučujeme chemii. Teorie je důležitá, ale já mám všechno praxi. Praxe je příliš nebezpečná. Vyzkoušíme a uvidíme. Atom, proton, neutron, ztratil se mi elektron. Pion, gluon, graviton, vyzářil se ve foton. Nebezpečné. Proč to vlastně nevybuchne? Musíme implementovat moment napětí. Zajímavé. Co?